Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude Girl Talk. Já jsem přemýšlela, jestli si mám brát na tohle video brýle, jakože já většinou přemýšlím, protože když se vlastně koukám, jestli tam jdu dobře vidět, tady tak na tom okýnku vedle, tak si ty brýle beru, abych to viděla, když nemám čočky. A chtěla jsem to točit jako bez brýlí, ale přijde mi, že se to k tomu prostě hodí a vypadá to jako hezky. Takže mám brýle. Jednou mi někdo psal, jestli bych natočila Girl Talk, ale já jsem si říkala, že na YouTube už je toho jako tolik, že asi nepotřebuju to točit i já. Ale za poslední dobu nějak jsem jako změnila názor a řekla jsem si jo, takže jsem se vás zeptala na Instagramu, pokud byste chtěli třeba být součástí takhle nějakých jako videí, že se vás na něco třeba potřebuji zeptat, nebo mi s něčím pomohli, já fakt často tam třeba zjišťuju názory nebo tak, tak mě určitě sledujte na Instagramu, jsem tam jako Eliska Vachková. No a já totiž jako nemám možnost tady na YouTube jinak vám jakoby dát o tom vědět, že jo, protože vím, že tam dát nějaký jako komentář jako mimo, aby tam potom můžete nějak hlasovat nebo mi asi psát, ale to úplně jako s tím jsem nikdy neměla zkušenost. Každopádně na Instagramu se třeba takhle ptám, takže to tam můžete sledovat, abyste třeba do příště, kdyby jsem dělala nějaký druhý díl, věděli. Každopádně Girl Talk, asi to všichni jako znáte, je to prostě jako holčičí pokec, prostě se tady budeme bavit o různých tématech, který jste mi napsali. Asi bych to nějak úplně jako zbytečně neokecávala, myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Takže, první dotaz, který tam byl, je v kolika jsem dostala menstruaci a já jsem teda menstruaci dostala ve 13, téměř 14 letech, měla jsem to jakoby fakt až jako pozdě ve 13. Já si pamatuju, že jsem byla poslední ze třídy na základce, protože nevím prostě, no. Jako já jsem neměla asi nějak jako rychlejší metabolismus prostě. A jako není to špatně, i když vám bude 14, i když vám bude, vím, že někdo to má třeba v 16 osobně, teda nikoho takovýho neznám. Znám holky osobně, jako který to dostali třeba i v 9, prostě je to strašně individuální. A samozřejmě, že jsem taky jako už chtěla, že jo, aby prostě jsem jako patřila do toho klubu. Je to takový jako divný, když vlastně všichni to je jako, když všichni něco mají. Třeba když všichni mají iPhone a vy jste jako jediný člověk v partě, který prostě má nějakou jinou značku. Vy se cítíte tak jako trošku divně a chcete to jako taky, že jo. Ale pokud teda jako to někdo z vás na to kouká, jste jako mladší, tak nevím, no, jako ne, že není o co stát, ale prostě jako je v pohodě. Je to jako lepší, že jo, čím později to dostanete, tak tím taky i kratší dobu to budete mít a prostě není to něco jako super. Takže byste si řekli, jo, je to skvělý, hrozně se na to těším, protože je to prostě taky jako za mě pomalejší týden. Já teda osobně nemám nějak jako s tím problém, hodně lidí prostě na to vyloženě nadává, nebo hodně holek na to nadává. Já se trošku zpomalím, tomu zase jedu s tou mluvou. Ale nemám jako problémy s tím, že bych měla nějak extra velký bolesti. Dřív jsem neměla vůbec. Fakt jsem mohla úplně jako cokoliv. A prostě se to tak jako mění. Že třeba si pamatuju, ze začátku jsem měla jako menstruaci 5 dní. Pak se to změnilo na 7 a teď to mám tak 5,5. Jo, že se to jako různě v průběhu věku mění. Nevím, čím všim to je způsobený, jo. Taky jako ve 13 nejste prostě ještě vyzrálí úplně, jo. A prostě se to mění a mně se právě změnilo to, že třeba první 2 dny mě to bolí a ten první den třeba hodně, ale taky mám měsíce, kdy mě to nebolí skoro vůbec, kdy je to dobrý a mně vždycky přijde, že ta menstruace mi jakoby schrne to, jak jsem se ten daný měsíc jako o sebe starala. I třeba psychicky, že prostě já si pamatuju, že jsem měla jednou hodně náročný týden jako ve škole, nebo týden, celkově ten měsíc, hrozně jsem se stresovala kvůli škole. A stalo se mi, že mi skončila menstruace a normálně jsem měla jako znova, jeden den, ale jenom. Že prostě, jako by to skončilo, říkala jsem si, dobrý, tak jo. No a najednou jsem jako znova, a já cože, jak jako znova. Takže jako ten ještě jeden den se mi to znova obnovilo, pak už to zase bylo dobrý. A právě z toho, že byly ty nervy, jo. Takže fakt jako nenervujte se, ono potom mě to teda aspoň tak to dělá, že prostě když jsem fakt ve stresu, tak pak mám tu menstruaci silnější, ty bolesti a všechno. Jinak teda ještě poslední, co na to navážu, já používám menstruační kalíšek, točila jsem o tom video, dám vám ho sem. Tady ho budete mít. Další otázka je, jak se nebát jít na gynekologii. Tak já si pamatuju, že jsem se taky jako bála, spíš proto, protože je okolo toho, mně přijde dost věcí, které se tak jako říkají a vlastně, když tam prostě nejdete, tak ani nevíte, jestli je to pravda.
bojíte se, protože je to jako vlastně jako, že je to intimní prostě a jdete úplně k cizímu člověku a co tam jako bude dělat a bude to bolet a takhle. Já si pamatuju, že jsme právě jako vždycky řešili, že když tam prostě jde pana, tak jako, že ta kontrola je jako, že zadkem a tak. Nevím, já jsem jako pana nikdy na gynekologii nebyla. Každopádně myslím si, že to nemusí být jako nutný, že jasně, že jo, jako funguje to tak, že vás takhle můžou prohlídnout, ale není to tak, že vás jako k tomu vyloženě donutí. Za mě můžu doporučit to, prostě si počkat, dokud nebudete pana a pak tam jít. A jste úplně v klidu, protože prostě je to v pohodě. A oni vám můžou normálně provést prohlídku. Ale jako je jasný, že prostě pokud je vám 18 třeba, tak asi už je jako čas tam zajít. Takže já jsem byla na první prohlídce, myslím si, že v 17. Myslím si, že v 17 jsem byla, jo. No a já jsem teda jako hlavně tam nechtěla kvůli tomu, že jsem tam nechtěla mámu, nechtěla jsem, aby tam se mnou vůbec jako chodila, chtěla jsem tam prostě jít sama. A ještě vám teda řeknu, já se vždycky jako zastavím u toho tématu, abych prostě jako neřekla jednu větu, že jo, to by to jako nebylo moc dlouhé. Já myslím si, že tady ty jako věci jsou docela zajímavý, důležitý pro někoho, kdo to ještě jako třeba neví. Já jsem teda měnila gynekologa, já jsem měla jako holku gynekoložku, ženu prostě, ale měla jsem problém s tím, že já jsem používala jakoby alternativní antikoncepční pomůcku a ona mi s ní nedokázala poradit a prostě se mi ve své podstatě vysmála a vlastně mi jako nenaznačila mi, že jsem blbá, ale mě to prostě tak jako vadilo, to, jakým způsobem se mnou jednala, tak jsem řekla naschledanou a objednala jsem se k jednomu jako doporučenému panu gynekologovi a říkala jsem si, to, jaký to bude jako chlap, ale nebála jsem se, protože jak už jako mám tady ty zkušenosti, tak se nebojím. Vůbec se není čeho bát upřímně, jo, protože pokud už nejste pana, tak vás to nějak extra bolet nebude. Musím říct, že od té doby, co chodím k tomu chlapovi, tak tam je to ještě jako lepší. Že vlastně většinou oni vás na gynekologii vyšetří normálně jako neničím, že by to fakt bolelo nebo tak, ale samozřejmě do vás jako něco dávají, že jo, je to gynekologie, ale jako nejnepříjemnější je takový ten jako výtěr, nevím, jak se to vlastně jako jmenuje, jsou to takový jako testy vlastně na základě toho, jestli jste zdraví, jestli je všechno v pořádku, tak to je taky nepříjemný, protože oni tam dávají nějaký štěteček nebo něco, tak to je takový nepříjemný, ale fakt sekundu, přísahám, není vůbec se čeho bát, ale od té doby, co chodím k tomu chlapovi, tak to je úplně jako jiný, jo? Že mi to přijde, že mě to ani jako moc nebolí. Že minule právě, když jsem tam naposled byla, tak jsem si říkala, to už jako ono, jo? To už to mám jako za sebou, aha. Že fakt mi přijde, že jsou jemnější, ono se to totiž o nich říká, o těch chlapech. Takže já vám můžu říct právě jako ze své zkušenosti, že já už bych jako ke gynekoložce nešla, takže já mám jako radši svého gynekologa, řeknu vám klidně i jako, jak se jmenuje, protože třeba, jestli jste z Varu, nebo takhle odněkať, tak já právě chodím do Varu a já obecně mám hrozně jako Vary ráda. No, přijde mi, že to tam je takový lepší všechno. A můj gynekolog se mne kouřil. Takže, a je hrozně skvělý. Myslím si, že je gay, podle toho, jak se chová, ale jako jediná nevýhoda je ta, že tam fakt vždycky čekám. Já jsem třeba objednaná na danou hodinu a čekám tam ještě hodinu v té čekárně prostě. Ale on se totiž se všema vykecává, ale on je tak skvělej. Já vám řeknu, že asi když byste se někoho zeptali, jaký je jeho nejneoblíbenější doktor, tak je to asi gynekolog pro holky, ale pro mě je to teda rozhodně zubař. A gynekolog patří mezi jako moje oblíbený návštěvy, fakt se tam jako vždycky těším, prostě on je takový, on mi dokáže všechno tak jako vysvětlit, jo. Já se prostě zeptám jakoby na věc, která jenom malinko souvisí s něčím, on mi to úplně celý prostě vysvětlí, jak to tam funguje, proč tohle, proč tamto. A fakt mi jako poradil právě i s tím, že já jsem používala jako pesar, nevěděla jsem, měla jsem problém, je to girl talk, můžu vám to říct, že měla jsem problém s tím, že prostě ten pesar mi byl jako malej, ačkoliv je to univerzální velikost, která je prostě všem, jenom Elišce to zase není. No on mi fakt jako poradil, prostě mi řekl, co tam teda je asi špatně, nebo špatně, co tam prostě dělá ten problém. No a nějak jsem jako prostě měla jako v sobě klid v duši, chápete, že prostě mi řekl někdo, kdo tomu rozumí, co tam asi je špatně a věděla jsem, jak se chovat dál. Nicméně není se teda čeho bát a já se s ním vždycky skvěle teda jako pokecám, nebo on je takový, že fakt jako se vás i na něco třeba zeptá jako ze života, tak je to prostě v pohodě a vždycky všechno úžasně jako vysvětlí, řekneme, co jde teď dělat, proč to dělá. Tohle miluju, když už jako doktoři, tak ať nám prostě řeknou, že jo, proč co dělají, protože já tomu nerozumím a
chtěla bych vědět, co se děje s mým tělem, všeho, nebo co oni s ním jako provádí. Takže určitě se na gynekologii jako nebojte, vyberte si nějakýho gynekologa, je mi jasný, že když prostě nemáte nějaký zkušenosti s tím, tak prostě nevíte, ale zkuste si třeba najít na internetu toho gynekologa, vyhledat si to jméno, oni jsou totiž nějak, myslím, stránka lékaři.cz, tam jsou recenze, já jsem si ho tam taky právě i našla a jako koukla jsem se na ty recenze, ty lidi to tam fakt jako píšou, takže se můžete podívat a potom teda se objednat a jako není to nic hroznýho a i pokud jste pana, tak se jako nebojte, oni vás jako nebudou nutit. Teď přichází takový zajímavější téma, si myslím, který vás bude určitě zajímat, a to je první sex. Tak, já jsem měla první sex v 16. A měla jsem to doma jako s mým prvním klukem, se kterým jsem byla, takže tam to bylo jako v pořádku. Kdyby vás to zajímalo, po kolika měsících jako toho vztahu, tak to bylo po 5 měsících, já si to všechno takhle pamatuju, já jsem takový detailista na tohle, protože já si pamatuju, že jsem si jako říkala, že celkově většinou jako holky, který mají prvního kluka a prostě jsou pane, že jo, a je vám prostě tolik, jakože vám není 20, tak jako čekáte, že jo, nechcete prostě hned jako po měsíce. Nebo většinou to tak jako i slýchám, byla jsem na to zvyklá, takže jsem to tak taky měla. Říkala jsem si, počkám tak nějak zhruba ten půl rok, si myslím, že je dobrý, ale upřímně je to na vás, jakože jestli prostě budete cítit, já si myslím, že tohle je věc, kterou vám nikdo nemůže jako říct, 3 měsíce je dobře, 2 týdny je špatně, protože je docela zajímavý, že právě je to tak, že když jste pana, tak úplně čekáte a pak jako máte další kluky a je to prostě jako hned, jo. Takže prostě pokud se cítíte na to, že prostě i po měsíci, tak prostě do toho jděte, ale pokud se na to necítíte, tak se na to prostě vykašlete. Protože už jsem taky slyšela, že nějaký jako holky to měli tak, že prostě měli sex s tím klukem po určitý době, ale asi na to nebyli připraveni a prostě je to jako složilo. A když jsem to jako slyšela, že se prostě po tom sexu jako rozběreč, jak jsem jako nechápala proč. A je to z toho důvodu, že jsem na to prostě byla ready, jo. Psychicky, jelikož jsem prostě s tím neměla problém. Takže je potřeba, abyste se s tím člověkem prostě cítili dobře. To je asi jako to nejvíc, co vám můžu říct. A myslím si, že sami to moc dobře víte, jestli to chcete nebo ne. No, nicméně já jsem se toho jako dost bála z toho důvodu, že jo, nezažili jste to nikdy a prostě říká se, že první sex bolí. Pro mě to extrémně bolavý teda. V životě mě asi, já jako pamatuju si, že jsem si říkala, že jako takovouhle bola jsem asi v životě nezažila. Což teď vás rozhodně vyděsilo, protože já jsem začala hodně bolestí v životě, ale je to jako jiná bolest. Je to taková intenzivní a pamatuju si, že to bylo něco, jak mě to přišlo jako, že probodávají vyloženě, jo. Že fakt, jako u někoho to nemusí vůbec být, to je zase to, jak ta menstruace, jo, prostě. Někoho to vůbec nebolí, někoho jako trošku a někoho prostě extrémně jako mě, takže pro mě to bylo jako náročný, ale myslím si, že tohle je zrovna ta bolest, kterou okamžitě zapomenete. To podle mě podobný jako porod, protože když jako někoho milujete nebo prostě, jo, jste s tím člověkem jako rádi a jste s ním jako v bezpečí, cítíte se dobře a máte s ním sex a i když vás bolí, tak je to jako hezká bolest, jo, svým způsobem je to bolest, která vám tak nevadí. Jako když vás prostě třeba fakt hrozně bolí hlava a já jsem měla jako velký migrény dřív, tak prostě to není bolest, jako kterou si řeknete, jo, abych si ji dala klidně ještě jednou. A takže ten sex je jako v tomhle jiný. Takže se toho nebojte, ale je to prostě jako u každého jiný a myslím si, že i s každým klukem je to jiný, jo? Že já jsem to měla tak, že mě ten sex byl potom vždycky, ale jako ne tolik jako ten první, to bych to asi jako nepřežila už znova, ale jako jde o to prostě to tu chvilku vydržet, než se ta blána jako protrhne a pak je to v pohodě. Tekla mi třeba krev, jo, to vím, že se taky jako docela vždycky jako všichni ptají, jako a tekla ti krev, nebo jo, mě teda tekla krev, já jsem si myslela, že jsem to dostala teda, ale tekla mi prostě krev, jo, a bylo to, no, a pak už to prostě to bolelo vždycky, ale právě pak s každým klukem už je to jiný, takže já jsem prostě myslela, že bolí mě sex, tečka, konec, jo. Jako, bylo to dobrý, já říkala jsem si, tak asi nevím úplně, jestli teda jako jsem tak jako spoky, jak jsem si myslela. No a pak prostě se stane to, že máte jako jinýho kluka a je to prostě úplně jiný a třeba vás to jako nebolí a tak. Takže tak, nevím, co bych vám k tomu asi jako víc řekla. Prostě dbejte na svoje pocity, aby to pro vás jako bylo příjemný fakt jako s člověkem, se kterým to chcete mít. Takže asi tak. Jo, ještě možná bych jako možná chtěla říct, že si nemyslím, že je jako potřeba ten první sex mít hned a
jestli vám prostě 18 a jste pořád pana, tak mi to přijde OK, jako já nemám s tím úplně problém. Vadí mi lidi, kteří jako se na vás koukají, jakože to je normální. Jako já sama jsem to měla jako docela, že jo, brzo, nebo myslím si, že fakt jako v dobrém věku a hned jako na začátku, dejme tomu. A mohla bych jako tohle říkat, že jo, jakože já jsem to měla jako to dřív, jak to, že ty už to jako nemáš, nejseš divná. Ne, myslím si, že prostě některé holky čekají, nebo na to právě nejsou připravený, jako já si myslím, že je mnohem lepší prostě fakt si počkat, než z toho mít reálně trauma, protože věřte mi, že jakmile to trauma jednou budete mít, tak ho budete mít pokaždý. A jakmile na vás někdo sáhne, tak prostě se budete odtahovat a ani pro toho kluka to nebude prostě příjemný, protože nebude chtít holku, která se od ní odtahuje a jako vidí, že je to nepříjemný. Oni ty kluci jako nejsou tak sobecký, oni tak koukají na to, jestli se vám to líbí nebo ne, jo, to se jako nemyslete. A necítí se dobře, když jako dělají holku, která jako nevypadá, že se jí to líbí, jo. Takže tak. Jsi taková otevřená všemu, chceš někdy zkusit trojku? Ne. Jsem otevřená jako asi hodně věcem, si myslím, jo, ale spoustu věcí jsem za svůj jako život změnila v tomhle ohledu, jakože ze sexuálního života. Jo, že jsem taky říkala, tohle nikdy, tohle je takový to a ona pak jako prostě život je dlouhý, jo, na jednu stranu a na jednu stranu je krátký, tak proč jako spoustu věcí neskusit, ale trojka je něco, co mě jako teda neláká, už jenom z toho důvodu, že si myslím, že jsem docela žárlivá, ne v tom případě, že by byla jako toxicky žárlivá, ale prostě, když vidím svýho kluka s nějakou jinou holkou, tak mi to je takový jako nepříjemný, chápete, prostě láska, jo. A nechtěla bych zkusit trojku, protože právě bych se jako musela o toho kluka dělit, což se mi teda fakt nechce. Na druhou stranu si myslím, že jsem docela stydlivá v určitých věcech. Já jsem taková, já nevím, já si myslím, že jsem na jednu stranu dost stydlivá a na jednu stranu vlastně vůbec, jo? Že jsem taková jako teď ještě právě po tom všem jako mým životě, co jsem zažila, tak jsem taková ráznější, než jsem bývala, jo? Že fakt dřív jsem byla úplně jako stydlivá, spoustu věcí bych neudělala, které dneska dělám, ale prostě jako když už s někým ten sex mám, tak to musí být fakt někdo, komu jako věřím a jako prostě se s ním musím cítit fakt dobře. A u trojky jako nevím, no tam je teda otázka, jestli by to byla, že holka nebo kluk, a asi bych jako nebyla ani proti jedné možnosti, jakože vím, že kluci hrozně vždycky chtějí, aby to byly dvě holky, že jo, to je jejich prostě sen, mít trojku s dvěma holkama a holky se tomu většinou brání, ale jako upřímně mít sex s dvěma klukama najednou mi přijde zvláštním všenom, protože oni tam jsou oba dva, musí se na sebe koukat, což mi přijde pro kluky hrozně trapně, naprosto chápu, že to nechtějí dělat, protože prostě je to jiný, než když jsou dvě holky, ale neláká mě teda absolutně jako mít něco s holkou vůbec. A trojku bych proto i jako zkusit nechtěla a nechci se o toho kluka dělit. Prostě by mi to asi jako nebylo příjemný, není to něco, co bych vůbec jako chtěla zkusit. No a to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Mně osobně tady ty videa strašně baví na ně koukat od někoho, koho mám ráda. A taky mě baví samozřejmě to jako natáčet a o tom se bavit. Nemám problém s tím tady ty věci zveřejňovat. Přijde mi to prostě v pohodě. A já jsem taková, že fakt jako někomu, když se prostě zeptá, tak mu řeknu spoustu věcí, samozřejmě ne všechno, ale fakt jako dokážu říct jako spoustu věcí, vybrat, že jsem jako v tomhle jako otevřená, ale ne jako samozřejmě jako každému vyloženě, jo. Ale dokážu takhle o tom mluvit a nevadí mi to vůbec takhle jako to veřejně sdílet nebo takhle. Samozřejmě to musí být jako v rámci toho, aby ty lidi, kteří jsou do toho zatáhnutý, aby tak jako do toho zatáhnutý, že jo, nebyli. Proto to jako má nějaký hranice. Každopádně, nevím vlastně, proč to tady říkám, ale chtěla jsem vám říct, že kdyby náhodou jste chtěli třeba druhý díl, napadaly vás nějaký otázky, myslím si, že jo, protože právě těch lidí na Instagramu není ani zdaleka tolik, jako je tady. Takže máte možnost mi dolů do komentářů napsat nějaký otázky, no majet mi napište, že to je prostě k tomu girl talku, ať vím, že na to jako nemám odpovídat do komentářů a zeptejte se prostě na cokoliv, je to girl talk a kdyby to bylo fakt jako, že bych na to nechtěla odpovídat, tak buď to v tom videu řeknu, nebo to tam vůbec nedám. No a já doufám, že se vám video líbilo, můžete mi napsat dolů do komentářů, jak se vám líbilo, hned k těm otázkám. No a uvidíme se příště a příští video už bude vánoční, já se na to hrozně těším, ale letos nebudou teda Christmas DIY, to jsem vám chtěla jako říct, protože nestíhám a nechci se prostě, každý rok jsem se vždycky kvůli tomu hrozně stresovala a
já už fakt toho mám dost, toho stresu za svůj život, takže jako zvolním a prostě první video bude tipy na vánoční dárky, tak já si myslím, že to je skvělý. No a mějte se hezky. Ahoj!